Majetek máme rozdělen na několik různých hromádek a když se zloděj, anebo inflace, anebo taky stát k některé z těch mých hromádek peněz dostane, tak mám vždy ještě nějakou hromádku další, uloženou úplně jinde, která i funguje jinak a ke které ten stát anebo inflace nemá ideálně vůbec přístup. Jasně, není to samozřejmě nic nového, že? Ale poměrně dost se liší názory na to, jak tu diverzifikaci, tedy rozdělení rizika, nejlépe udělat. Jde přece o peníze, že ano? No a nad tímto bychom se měli zamyslet všichni individuálně, ptát se a kriticky nad vším uvažovat a určitě nepřenášet pasivně zodpovědnost na někoho jiného, protože bychom se mohli docela jednoduše spálit. Stalo se to nesčetněkrát. No a z tohoto důvodu vnímám jako nejlepší a časem ověřené dvě základní strategie. Fungují bezvadně i v dobách ekonomických a společenských propadů a krizí a současně jsou i velmi jednoduché. To znamená, že člověk není nucen sledovat každý den situaci na trhu anebo být specialistou na řízení investic. Tou první je takzvaná teorie permanentního portfolia od Harryho Browna, která byla vysvětlena poměrně obšírně na Vyšehradském fóru 2020. Link na záznam této akce najdete v popisku videa. No a druhou strategií, kterou vám teď ve zkratce ukážu a kterou s úspěchem po generace používají konzervativní židovské rodiny, je teorie 3 loukotí. A vypadá takto. Když ten náš majetek rozdělíme alespoň na 3 části, významně tím snížíme riziko. Tady je dobré zmínit, že většina lidí má rozděleno jenom na 2 části. A to je zásadní rozdíl. V první části jsou finanční produkty. To všichni máme a patří sem to, co nám generuje nějaký výpis účtu. A je tam i hotovost. Jsou to akcie, dluhopisy, fondy, penzíko, stavebko, všechny možné účty v bance a také indexy, ETF a podobně. Zde existuje takzvané riziko protistrany, což je možnost, že fond nebo třeba i banka, viz například Credit Suisse, bude s penězi vkladatelů nebo papírovými investicemi hospodařit tak špatně, že o ně přijde. Druhou část tvoří nemovitosti. Zde musíme rozlišit především to, jestli v ní bydlíme, anebo máme tu nemovitost na pronájem a přináší nám něco jako pasivní příjem. Velmi důležité je zde, zvláště v dnešní době to, zda používáme páku ve formě hypotéky, protože tento zdroj financování se v poslední době extrémním způsobem zdražil. Pochopitelně musím mít na paměti, že pokud nemám tento dlouhodobý dluh splacen, tak nemovitost nevlastním já, ale banka. No a třetím dílem, jakousi pojistkou, kdyby předchozí 2 skupiny přestaly generovat zisk anebo šly rovnou do mínusu, což se vlivem hospodářského cyklu pravidelně děje, tak jsou komodity. Ty, pokud je držíme fyzicky, tak nad nimi máme i fyzicky kontrolu. Mají opačný průběh ekonomického cyklu, to znamená, jejich cena se pohybuje opačně, nežli u finančních produktů i nemovitostí. Jsou to takzvaná nekorelační aktiva, a to jak v konjunkturách, tak v recesích. A proto se jim říká protikrizová aktiva. Nejlépe se nakupuje, prodává i skladuje zlato, stříbro a platina, mají kromě ochrany před důsledky neřízeného tisknutí peněz i značné uplatnění v průmyslu a jejich funkce je historicky nespochybnitelná. Proto tedy do portfolia určitě patří. Lidé však mají mnohdy poměrně zkreslené a neúplné informace anebo nějakou představu o veliké cihle za miliony, kterou si nemůžou dovolit a neví, jaké jsou aktuální možnosti. A proto teď právě na tohle téma chci posvítit a trošku jej přiblížit, protože toho víme opravdu jen velmi málo. Zlato není investice. Je to peněžní aktivum a hlavně pojistka proti špatným ekonomickým scénářům a taky prvek, který na základě svých vlastností vyhrál tisíce let trvající výběrové řízení na peníze. Tady cituju slovenského ekonoma Juraje Karpiše, kterého opravdu doporučuji sledovat, pokud se chcete dobře zorientovat v tom, co se dneska děje. Na zlatě není DPH a není na něm ani daň ze zisku. Je to anonymní, to znamená, nikde tam nenajdete ani číslo občanky, ani rodné číslo a když se ekonomicky nedaří, třeba jako teď, tak má tendenci růst. Mluvím o dlouhodobém horizontu, kdy za posledních zhruba 20 let mělo zlato průměrný výnos přes 9% ročně, což je dost. A to i ve srovnání třeba s indexem S&P 500. Důvodem je to, co se dnes odehrává v ekonomice a nutí tuhle pojistku růst. Když se však v ekonomice odehrává něco opravdu zásadního a lidi dostanou strach, tak se můžeme dostat na stovky, ale klidně i tisíce procent během poměrně krátkého časového období. Klidně v rámci měsíců.
Což ukazuje graf průběhu americké ropné krize, kdy zlato se stříbrem takto dramaticky nastoupalo jenom kvůli tomu, že se lidé utíkali schovat do bezpečí před důsledky nevhodně řízené ekonomiky. To období je velmi podobné dnešnímu. Já každopádně doufám, že takhle zásadní výnosy na zlatě neuvidíme, protože by to bylo jen potvrzením velkých problémů. Každopádně o čem mluvím, není zlato na papíře, tedy ETF a podobně, ale fyzické slitky a mince, protože v tomto období prostě nechceme mít pouhý slib nějaké instituce nebo státu, že nám na požádání naše zlato nebo stříbro bez komplikací vydá. Většinou ze zahraničí. Vlastnictví zlata a stříbra má každopádně i svoji nevýhodu. A tou je, že někdo za veškerou práci na slitcích a mincích musí zaplatit. Fyzicky s tím musí někdo manipulovat, slít to, pojistit, přivést letecky a tak dále a nakonec tedy zaplatí za tyto položky majitel zlata. A tomuto rozdílu mezi nákupem a prodejem zlata se říká spread. Čím větší ten slitek je, tak tím je ten spread zpravidla nižší. A proto doporučuji slitky alespoň o velikosti trojské unce, což je 31,1 gramů, ve kterých se to zlato obchoduje na burze. Z tohoto důvodu jsou právě trojské unce dobře likvidní, což znamená, že se dají snadno vyměnit za ten papírek s číslem. Stříbro. To rozhodně doporučuji taky, ale to už investice je. Je tam DPH a ten spread je vyšší nejen díky této dani, ale i kvůli vyšším nákladům, protože ty slitky jsou většinou kilové a proto víc stojí například skladování, doprava a tak dále. Nicméně s ohledem na to, jak ten svět na stříbře doslova visí díky jeho elektrovodivosti, protože na tom funguje veškerá elektronika, smartfony, soláry, elektromobilita atd. Zkrátka je to druhá nejvyužívanější surovina v průmyslu hned po ropě a je aktuálně levnější než v 80. letech. A z tohoto důvodu existuje velká pravděpodobnost růstu ceny na stříbře. Nehledě na to, že funguje i jako monetární kov, historicky dokonce častěji než zlato. Takže já mám docela jasno. Tím se dostávám ke Golden Gate, se kterou v této oblasti spolupracuju. Je to s přehledem největší firma v České republice s více než polovičním tržním podílem. Ve stříbře je dokonce největší obchodník v Evropě a má přímé napojení na slévárny na všech kontinentech, což může být někdy docela důležitá věc. Ten tržní podíl já zmiňuji především proto, že menší firmy, to znamená e-shopy, které prodávají drahé kovy se strategií nejnižší kupní ceny, tak ten kapitál, který oni tím svým obchodováním vytváří a který bude potřeba pro to další období cenového růstu, si už teď spotřebovávají na výplaty a různé jiné náklady. No a když potom eventuálně k tomu růstu ceny dojde a oni to nebudou zvládat, tak nebudou mít problém ten e-shop jednoduše zavřít a jít prodávat třeba ponožky. To už je docela jedno. Zavírat ten svůj biznis samozřejmě nemusí, ale rádi vám budou prodávat to zlato i přesto, že už na to nebude nejvhodnější doba s ohledem na průběh ekonomického cyklu. Toto je ta podstatná věc. Tím hlavním a řekl bych určujícím rozdílem je dlouhodobá obchodní strategie, která je postavená na cyklicky se opakujících změnách v ekonomice, které musíme brát do úvahy prostě vždycky. Zásadní roli hraje edukace lidí, kontext, tedy souvislosti a následné využívání růstových fází jak protikrizových aktiv, tedy zlata a stříbra, tak těch papírových, které budou po korekci a tím pádem opět na začátku svého růstového období. Tímto jednoduchým způsobem tak mohu klást růstové fáze doslova na sebe, čímž je mi umožněno vydělávat prostředky mnohem dynamičtějším způsobem, nežli v případě, kdy je potřeba vysedět cenové propady nebo dokonce rizika úplného krachu své investice. Víš třeba dluhopisy Credit Suisse nebo nemovitostní dluhopisy od Evergrande, které bychom teď nejspíš vlastně nechtěli, že ano. Proto zásadní výhodu a můj hlavní důvod pro spolupráci s Golden Gate vidím kromě společných etických a řekněme seberozvojových hodnot především v tom, že už dnes ta firma pracuje na založení akciových, nemovitostních a dluhopisových fondů, které budou po testu kvality, že jo, protože budou znovu nastupovat k růstu po výplachu, který právě probíhá a řekněme ještě nějakou dobu probíhat bude. To dno pravděpodobně uvidíme až v horizontu měsíců nebo spíše několika let. No a tyto budou posléze nachystané k přirozenému růstu v rámci té konjunkturní fáze ekonomického cyklu. Tedy po nějakém ozdravení té ekonomiky v recesi, kdy zase naopak to zlato se stříbrem budou stagnovat nebo můžou jít klidně i cenově dolů. No a navíc každý asi chce mít nějakou jistotu,
že to zlato se stříbrem odkoupí ten, kdo mi ho prodal. Musí však pořád ještě existovat, že jo? A proto je určitě výhodou mít za partnera největšího obchodníka, který má zcela standardně jedny z nejlepších podmínek při výkupu, protože tam se tvoří ten zisk při výkupu. To znamená potom, co to cenově vyroste, nikoli při nákupu. Tím produktem jsou zlato, stříbro a platina držené fyzicky. A k tomu naprosto dokonale vymyšlená služba, která umožňuje spoření do větších a tedy i podstatně výhodnějších slitků lidem, kteří třeba i přes svoji veškerou snahu nejsou schopni nic ušetřit anebo nechtějí rychle ztrácet hodnotu svých úspor. A tahle ta služba umožňuje využít výhody jak složeného úročení, tak i průměrování vstupní ceny, takzvaného DCA, Dollar Cost Averaging. A je dokonce možné ten komoditní účet použít jako jakýsi prostředek k vydělávání peněz, což se v tomhle období určitě může hodit. Třeba někomu, kdo bude řešit nějakou situaci ohledně peněz v rámci těchto 4 uvedených možností, nebo někomu, kdo prostě nechce přijít o peníze, což bohatě stačí. Jednoduše řečeno, ta služba je špičková a vzhledem k tomu, že všechny slitky i mince má ve svých rukou klient fyzicky, tak prakticky nehrozí situace, že by někdo někomu zůstal cokoliv dlužen. K tomu ten zákazník má navíc i možnost přivydělat si peníze, což je z mého pohledu jednoznačně a logicky všechno do plusu. A ano, budu i velmi rád, když se ve vašem okolí najde nějaký sympatický člověk, aby mi pomohl nebo pomohla s distribucí této vynikající služby mezi další lidi. Zatím těch spokojených klientů je něco přes 60 000 a další rychle přibývají, především na základě objektivního vzdělávání a principů, které jsou historicky ověřené. Je taky určitě pohodlnější, že některé věci nemusím lidem vysvětlovat, protože už se dějí. Inflace, bankovní krize, rychlý růst úroků, které jsou přesto reálně v mínusu a tak dál. A tady je potřeba si uvědomit, že jsme teprve na začátku a určitě je dobré být připravený i na nějaké, řekněme, těžší období vyšších cen, vyšších daní, nějaké propouštění, ale možná třeba i nedostatku potravin. Ale protože já nemám křišťálovou kouli, nikdo ji nemáme, tak je tady hlavní otázka ta pravděpodobnost. Zda můžeme očekávat ekonomický růst, anebo je po letech, řekněme, dluhové prosperity na řadě pokles. No a pokud ten dluh, na kterém je celý ten systém prakticky postaven, pokud to tak brutálně zdražil, že ho nikdo nechce, a k tomu čelíme recesi a ekonomickému konfliktu mezi Amerikou a Čínou, ozbrojenému konfliktu v Evropě a tak dál, tak důvod k růstu já osobně příliš nevidím. A proto se domnívám, že bankroty uvidíme mnohem častěji. V těch bankách totiž ty problémy s Credit Suisse a Silicon Valley a First Republic a tak dále podobně velmi pravděpodobně neskončí. V celém tom sektoru je tolik problémů a špíny a různých kostlivců, že to prostě musí jednou vyplavat na povrch. A v období vysokých sazeb, jako jsou právě teď, se to stává nejčastěji. A s tím bankovním sektorem však neuděláme vůbec nic. To je úplně mimo naši kontrolu. Co je však aktuálně velkým tématem, tak není ani tak ten bankrot států nebo bank, ale plánovaný přechod na digitální měnu centrální banky, takzvané CBDC, což pro nás všechny znamená obrovské riziko ztráty svobody, kterého bychom se skutečně měli obávat. Nejspíš se to celé převleče za nějakou nejlepší možnost pro záchranu ekonomiky nebo něco podobného. A protože prezidence ECB, Christine Lagardové, jak si uklouzlo, že tyto digitální měny budou sloužit ke kontrole občanů, a bohužel je tedy docela evidentní, že to téma zajímá jenom relativně malou skupinu lidí a ta realizace je navíc poměrně rychlá, tak se může stát, že to na pozadí prostě proběhne a my si toho vůbec nevšimneme při řešení té naší běžné agenty. A proto doporučuji minimálně pro tohle nestabilní období i Bitcoin, případně nějaké stablecoiny, který umožňuje stát mimo tenhle socialistický a nespravedlivý systém, kde zisky jsou soukromé, ale ztráty veřejné. A protože to zaplatíme my všichni, tak se domnívám, že být alespoň z části mimo je pro drtivou většinu lidí mnohem výhodnější, nežli se spoléhat na politiky a centrální bankéře, kteří nám vždycky budou tvrdit, že bude dobře, aniž by k tomu však třeba teď měli nějaký relevantní důvod. Pokud totiž nedělá problém vytisknout, to znamená vzít na dluh 5 bilionů z veřejných peněz a zalepit tím díru po Credit Suisse, tedy po soukromé firmě, ale i po jiných bankách, tak tady s námi ta inflace velmi pravděpodobně zůstane delší dobu.
Stejně tak jako vyšší úrokové sazby. No a můžeme se spolehnout, že stát bude za naše peníze zachraňovat banky. Nás určitě ne. Tady bych chtěl každopádně vyzdvihnout vzdělávací roli Golden Gate, která již více než 10 let primárně vzdělává nejen své klienty, ale všechny zájemce o informace, klidně z řad konkurence. Pořádá různé konference, workshopy, vzdělávací akce, semináře a věnuje značné množství energie vysvětlování souvislostí, cyklů a procesů v ekonomice tak, aby tomu porozumělo co nejvíc lidí, protože se tomu neučíme ve školách a nerozumíme pak souvislostem, které mají zásadní dopad na naše peníze a kvůli kterým chodíme do práce samozřejmě. Golden Gate je jediná firma, která se touto hromadnou osvětovou prací zaobírá dlouhodobě a především konzistentně, protože ty principy si nevymýšlí, ale vycházejí z rakouské ekonomické školy. Jako řešení toho současného ekonomického stavu, který můžeme ovlivnit pouze na osobní úrovni, máme komplexní, proklientskou a doslova bezkonkurenční službu s názvem komoditní účet, o tom jsme už mluvili, a tahleta služba umožňuje i běžným lidem střední třídy být mimo ten dluhový systém a odkládat si tak svoje vydělané prostředky i po menších částkách, klidně třeba jen 500 měsíčně, do fyzických kovů i ve větších slitcích. Hned po připsání jakékoliv částky na tenhle spořící účet se ty vaše peníze promění na kovy podle vámi zvoleného poměru. Třeba 70% zlato a 30 stříbro, anebo jinak. To je samozřejmě na vás. To si můžete měnit třeba každý den. Není nutné tam dávat cokoliv pravidelně, klidně nedávat vůbec nic, rok nebo 2, anebo tam prohodit 50 nebo 300 tisíc najednou, nebo klidně miliony. Všecko to jde. Prostě slouží to zákazníkovi a ne bance anebo firmě. Ta služba každopádně zadarmo není, protože co je zadarmo, to pro lidi nemá mentálně žádnou hodnotu a na začátku je tedy třeba to nastartovat takzvanou startovací platbou. A je zde možnost nejen postupného splácení té startovací platby, ale hlavně je každá vaše platba do toho spoření opatřena určitým počtem kreditů v poměru k celé té startovací platbě a tím já sám sobě postupně tu zaplacenou startovací platbu vracím. To znamená, že po dospoření té mnou zvolené cílové částky mám ten poplatek ze 100% zpátky, anebo i víc, což jinde zvykem určitě není. No a za ty peníze v podobě kreditů si můžu velmi jednoduše u Golden Gate zase na tom e-shopu nakoupit nebo si přihodit do toho svého spoření další gramy zlata a stříbra navíc a jedná se tedy o win-win situaci. Nic mi tam nejezdí po zádech, já nemusím posílat žádnou pravidelnou sumu, když chci, tak jo, když nechci, tak nemusím. A hlavně ale disponuju vlastníma penězma ve zlatě a stříbře prakticky hned. Není tam žádná 6 nebo víceletá vázací doba, jo, jako třeba u stavebka, po kterou se k těm penězům nedostanu. Není tam žádné neviditelné, řekněme, umazávání hodnoty mých úspor v rámci inflace a nebo třeba nechtěný nákup dluhopisů, že jo, což je u stavebka a penzíka realitou. A to většina lidí vůbec neví. No a já osobně jsem si prostě stanovil cíl, že budu mít na důchod minimálně 1 000 000 ve zlatě. I když vím, že budu potřebovat aspoň 5, abych nezůstal v bídě. No, je každopádně potřeba si říct, že je obrovský rozdíl to mít ve zlatě nebo v korunách, dolarech, eurech nebo jiných fiat měnách, nedej bože v důchodovém letadle, kde máme prakticky jistotu nějakého reálného znehodnocení. Že jo? A do budoucna určitě chci posunout ten cíl minimálně na 2 miliony a věřím, že zvládnu i těch 5, což můžu. Pokud chci být jednoduše mimo ten systém a nemám k dispozici větší sumy peněz, tak tohle spoření je zcela jistě cesta, jak se mnoho využitelného nejen naučit, ale jak nepřijít o všechno a ještě si pomoct k penězům. Takže vizuálně já vidím, kolik tam mám naspořeno. Když to dospořím celé, tak mi to napíše e-mailem, že si můžu přijít pro své slitky, buď osobně, nebo si je nechat poslat poštou. Vidím tam všechny objednávky historicky, všechny výkupy, nákupy, veškeré akce, které jsem tam realizoval, včetně e-mailové komunikace, kde jsou i pravidelné zprávy z trhu, což je skvělá věc. A je to všechno na jednom místě, takže nemusím hledat ve svém mailboxu a tak dále. Můžu si tam třeba jen poslat peníze bez nákupu kovu, čemu říkáme přeplatek. A pokud ty peníze budu chtít využít na něco jiného, to znamená rozmyslím si to, tak si je můžu jednoduše poslat zase hnedka zpátky. No a pak tady máme různé hlídače cen, sledování kreditů, historie využití těch kreditů, je tady obchodní platforma pro nákup slitků, mincí i knížek, to znamená e-shop, kde je vlastně ideální využít těch kreditů, anebo třeba plánovač výkupu, drobný rádce pro nejčastěji kladené otázky a spousty dalších funkcí. No,
To by mohlo být jako takový základ všechno. Mějte se moc fajn a budu velmi rád, když vám budu moct zodpovědět dotazy jak k té službě a ekonomickým souvislostem, tak případně ke spolupráci a tyto základní informace tak rozvinout do nějaké šíře, která bude pro vás optimální a zajímavá. Budu se moc těšit a děkuji za váš čas.